Takže čau, já jsem se Kašla a já vás vítám tady u dnešního videa a dnešního videa jste si mohli přečíst názvu videa je pravda versus realita a jsem tady s Hugem a Ajo, čau a my jsme a se... ještě s režisérem a my jsme si teda pro vás připravili tohleto video a můžeme se vrhnout už na samé na video to. Já jsem dostala pětku z matiky, co mi na to máma řekne. Čau, Veru. Čau, mami, já jsem dostala pětku z matiky. To nevadí, zlato, to si opravíš. To se někdy stane, tak asi vám dala nějaký těžký příklady, paní učitelka, viď? Jo. No, nevadí, necháš se vyzkoušet, nebo se necháš vyvolat. Jo, napíšeš si opravnou písemku a bude to dobrý, když přece jo. Z toho se svět nezhroutí. Já jsem dostala pětku z matiky, co mi na to asi máma řekne. Čau, Veru. Ahoj. Co je? Já jsem dostala pětku z matiky. No to si děláš srandu! Vždyť jsme se to spolu učili, ukaž to! Fakt, že jo? No to není možný tohle! Co jsi dělala? Čím jsi přemýšlela? To jsi nemohla dávat pozor? Co? Ale já jsem dávala pozor. To není možný, holka, jedna co z tebe asi bude. No, mám novou legendu. Hele, čau, Hugo. No. Mám teda takovou jednu prozbu, my jsme se ve škole s kamoškama vsadili, jo. Že prostě získanul legendu od Pokémona, že mi jednu dáš zadáčo. Jo, pohodě. Tady máš. Jo, hele, díky. Jo, čau. Čau. Jo, dostal jsem novou legendu. Hele, čau Hugo, mám tady na tebe jednu prosbu. Ano. My jsme se s kamoškama ve škole sadili, že prostě přinesu legendu, že bys mi ji dal zadarmo. Na to ani nemyslí, za 5 let. Na to ani nemyslí. Že já nezbírám žádný Pokémon, že jo? Legendu nedám zadarmo. No, tak nic, no. Čau. Čau. Verunko, dobré ráno, vstáváme, vstávej Verunko, podívej, máš tady čajíček, jogurtek, jablíčko, hezky se nasnídej, v klídku, jo, já ti pak odvezu do školy. A děkuju. Veroniko, vstávej, vstávej, zaspali jsme, dělej, honem, oblíkat, ale není čas, tady máš pití, sežer si sušenku a mazej do školy, šup, zaspali jsme, honem. Já už jdu. Hugo, ty jsi ještě neudělal ten úkol z matematiky? Ne. To nevadí, máš na to dost času. A ty paříš hru nebo se díváš na něco na YouTube? Na YouTube. Hezky, tak se v klidu koukej, jo? Pak si ty úkoly doděláš, ano? Mm-hmm. Dobře. Hugo, to si ze mě děláš srandu. Ty ještě nemáš ten úkol hotovej. Ne. Hlavně, že tady čumíš do telefonu zase, vy? A už toho mám plný zuby, než jsi si měl udělat úkol. Takže zákaz telefonu, zákaz tabletu, zákaz televize a koukej napsat tu matiku, dělej. Konečně doma z práce a teď si v klidu vypiju kávičku, na to se těším celý den. Je, mami, ty vegetíš, já si půjdu ven hrát s kamoši. Je, to budeš hodnej hubísku, hezky si to uží, papa.
konečně doma z práce a teď už si jenom v klidu vypiju kávičku, nikým nerušen. Mami, kde mám telefon? Mami, tady jsme výklo. Vůko, já jsem tam chvíli klidu. Prosím. Si furt jenom něco chce. To se je.